Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Flotila, první kylianská flotila, kterou už odmítám po 150. přepisovat její název, míří na Saraklis, aby se utkala s hlavní flotilou Iknurval na planetě Tergbapont. Výborně, flotila dorazila. Minule jsme jim zničili dvě těžerské stanice. Oh, oni připravují vylodění. Respektive myslej si, že budou se někde vyloďovat. Naše armády, jak máme vůbec armády tady? My tady máme obraný armády, no. Obraná armáda je jenom ze 4 divizí složená. Když to je jejich obraná armáda na této planetě složená teda z divizí, že se mi to ani nechce počítat. Naštěstí my máme 19 útočných divizí. Jejich generál Supe, to je super generál, máně. Přidává plus 5% ke zdraví, plus 5% k damage, minus 5% k údržbě a plus 25% k morálce. Co dělá náš generál vůbec? Náš generál? Náš generál? Jo, počkej, my jsme ani flotile ještě nepřiřadili novýho admirála, sakra. Ne, přiřadili. Tak proč, jak to že? On nebyl přiřazený, přitom byl přiřazený. Co se v té hře děje? Ty tam byl na tom obrázku, že jo? Admiral Tron. Přitom, když jsem se podíval do... Tak tady je taky available. Jak to, že je available? Není available. Je přiřazen flotile. Jak generál Ludremex. Mimochodem někomu jsem slíbil pojmenování a zabavil nevím komu. Jeho vlastnosti jsou plus 10% morálka a plus 5% damage. No, mohlo to být lepší, ale nestěžuju si. Flotila se blíží. Bude to trvat ještě nějakou dobu. Mezi tím to teda asi trošku urychlíme. Jejich flotila čítá 1088 military power. Naše flotila čítá 2012 military power. Ovšem, oni zde mají ještě 413 military power z té stanice. Takže s tím budeme muset počítat. Jaký pocit, že asi prvé zautočíme na tu stanici. A pak budeme moci... Oni vyrobili další loď! Těsně před naším příjezdem! A radši začnu budovat... Začnu radši budovat další flotilu. Talte! No, oni sice mají útočit na tu stanici, ale útočí na tuhle flotilu a na tuhle flotilu, no, tak to je bomba. Máme horší hitrejšího, takže se hůř trefujeme. Ale začínáme mít... No, je to furt vyrovnané. Je to furt vyrovnané. Je to teda oprsa, to bude hodně oprsa. Vlajková loď Aurora. Promising officer, slibný důstojník. Kapitán Klandrax. Velící důstojník lodi Zedius Lorot Deklor 2. Sloužil jakoby no distinction, no prostě, že byl úspěšný důstojník během nedávného střetu, který proběhl v Saraklis systému. Admiralita na Kirillu uznala kvality slibného vlajkového důstojníka a rozhodla se ho povýšit na kapitána. Ne, rozhodla se kapitána povýšit na rang admirála. Takže v bojové povýšení, povýšení v boji, admirál Klandrax.
Teďka otázka, jestli ho přiřadit k flotile místo admirála Trona, pardon, admirále Trone, ale vaše bojové vlastnosti nyní nejsou příliš žádané a respektive naše flotila potřebuje trošku... Počkej. Nemůžu? Jak to, že na ní nemůžu kliknout? Já nemůžu možná teďka přiřazovat asi v boji, co? Sakryš. Sakryš. 10% fire rate by se hodilo. To by se hodilo. No, nejde to. Zničte tu jejich flotilu. Začínáme mít lehkou převahu. To už říkám teda dlouho. Palte, vlajková loď tady v pozadí. Ark Royal pálí lasery, které jsme získali od kultistů. Nakonec ten souboj s kultisty nebyl zas tak marný. Rakety tady furt neustále pálí ta stanice, to je hrůza. Flotila zničena, Ignor Valpal teda stanici, všechno. Fire everything! Mezitím pozemní armáda nechť se dostaví. Mezitím ještě další Night Hunter. Yes! Haha! Proč mi to přesunulo sem? A ne, radost po vybojované bitvě, než zjistíme, že tohle nebyla hlavní flotila Ignurval, ale hlavní flotila se právě blíží. A čítá 3000 byly tady, power. Fuck. Ano. Oh, admirál Tron si... Vysloužil, je z něj tříhvězdičkový generál, má teda, počkat, tady musíme rozhodnout, kdo bude velet dál flotile, protože admirál Klandrax se osvědčil v boji a byl přímo v boji povýšen na admirála, to je něco, co se nestává, jako jo. To je něco neskutečného, to vyžaduje opravdu velký talent. Bojoval proti Ignurvalským destroyerům, sám, prostě já nevím, asi v korvetě nebo co, a teda vysloužil si takové povýšení. Za ty dvě hvězdičky si vysloužil minus 8% upkeep a plus 10% fire rate. To má samozřejmě vyšší. Ovšem, on má teda ještě plus 10% fire rate, což z toho dělá plus 20% fire rate. Což je docela slušný. A měsíční regenerace halu, teda to, jak že se opravujou. My nemusíme v podstatě hnedka letět na jakoby k tomu spaceportu, aby si ta loď opravila. Ona se opravuje sama. Plus 2% za měsíc. Teda to jako není žádný zázrak, ale není to vůbec špatný. Když to Admiral Tron nabízí 10% evasion, což je slušný. A minus 25% emergency FTL damage. To znamená, když budeme zdrhat pomocí FTL-ka, tak budeme schytávat minus 25% damage, což jako Kirli ani zrovna nenesou dobře tuto vlastnost, takže tu nepočítejme ani. Takže co nám to dává? Minus 12% upkeep, takže nižší náklady na udržování flotily, to je vždycky krásný. To mají kirliančtí účetní radost z tohohle. Plus 15 fire rate. Minus 8 upkeep, to se taky dá, ale plus 20 fire rate. A tahle regenerace a plus 10. My jmenujeme prozatím admirála Klandraxe do funkce. On teda přijíždí. Nahradíme tak admirála Trona. Station under attack. What the hell? Jo, oni tam zase... Zase ta vědecká loď, tady odchytávám ty jejich vědecký lodě. A naše pozemní flotila 19 divizí dorazila do Saraklis systému a chystá se vylodit se. Mezitím musíme zahájit bombardování. Tak, bombardování zahájeno. My máme... Tak,
My máme teďka, počkej, co tady je, Admirál Tron vylevloval, jasně to víme, jasně to víme, jasně to víme. My máme na výběr lehké, omezené, anebo plné, což nemůžu. Full ground support. Tady dole si píše tím červeným, že náš současný postoj na... Jo, takhle, jasně, já už to chápu, to je tohle, to myslím, že ne. Orbital bombardment. Jasně, já nemůžu, já bych musel zadat full. Abych plně vybombardoval, to bych je musel vyhladit, co? Asi, to bylo nějaký vyhlazování, asi. Tady jsme nějaký nezaměstnaný už. To je docela hezká planeta, čtyři ty. Tak, jejich opevnění planetární pomalu pomalu jde do háje. Admirál Klandrax tedy velí lodi Zedius Namas. Loď Zedius Namas je tohle. Destroyer Zedius Namas. Tady se nachází se to neoznačí. Tady se nachází admirál Klandrax, ale admirál Tron je stále součástí flotily. Znamená to, že dva admirálové můžou být součástí jedné flotily. Jaký je rozdíl mezi Light a tímhle s tím? Dělá to teda větší damage, to je jasný. A tohle z toho each day defending army, obrané armády se nebudou léčit a je zde malá šance, že každý měsíc jedna populace zemře. A limitované nebo omezené 8,4, jasně, defending armies nebudou se obnovovat zdraví a... Aha! A populace je uzamčená na nezaměstnanost a populace a vlastně nebude růst ta populace. Nebo ne, no je pozastavená. Je pozastaven růst populace. Tak tady je šance, že zemře. A tady, že je to pozastaveno. Tím pádem tady, když využijeme tohle omezené bombardování, tak jednak děláme větší damage opevnění. A jednak zajistíme to, že tyhle ty suroviny už nebudou plynout do státní kasy Iknurval. To není špatný. Tady teda je šance, že zemře nějaká populace, což by nebylo vůbec špatný, protože je potřebujeme asi nějak vyhladit. Nevím, co s nima budu dělat pak. To jsem ještě neplánoval, ale tady by vlastně mělo se způsobit to, že tahle populace je nezaměstnaná. Mně to píše teda jako, že jí mám dát do práce, no. Ale tohle by teda nemělo jakoby přicházet už do pokladny Iknurval. Protože ty tam nepracujou. Uvidíme. 1, 2, 3, kolik je tam? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 je tam, 13 divizí. Myslíte, že našich 19 divizí bude stačit? Jak jsou na tom armádně? 1,80 až 3,60. To mi ukazuje lodě, no to je hezký. Výzkum dokončen. Pendrak dokončil výzkum, výborně, akorát mi to neukázalo, co doskoumal teda. Frontier Clinic, to se mi líbí tenhle tech. Protože on jednak produkuje dva jídla, ale zároveň dává plus 5% habitability. Ovšem, my tady máme Rare Technology, Psi Warriors. To je Unlock Attachment, to je nějaký attachment. A plus 10% army damage, plus 15% morál. No, to jsme měli mít teďka, hele, ale je to rare, takže to musíme vyzkoumat. To se nedá nic dělat, má to přednost. Hubert J. Farnsworth, good news, everyone! Dostal nový level,
Paráda. My zatím asi teda, počkat, ne, to by trvalo strašně dlouho, kdybychom posílali tu výzkumnou loď takhle. Takže vytvoříme tady výzkumnou loď, která bude special debris. Tady bude ty trosky. Z toho bychom mohli něco vyzkoumat. Z toho totiž budou techy, že jo, od Iknurval. Tak, no a ne, a asi, jak je na tom to opevnění? Ještě budeme bombardovat chvíli. Ještě budeme chvíli bombardovat. Mezitím na Kirillu musíme postavit další Night Hunter. Tak. Tady máme tu jednu science ship, která tady zkoumá teda ten sever. Tady se to tak jako nechutně rozrůstá. Asi jdi zkoumat sem ještě. Nevím, kam se budeme dál... Nevím, kam se budeme dál posouvat. Je to těžké. Jaký máme war score už? 50, oni jenom 9, dobře. Science ship se dělá. Tady postavíme teda spaceport. A tady asi budeme, tady postavíme třeba korvetu, protože jsme přišli určitě o nějaký korvety 129, jo, zdražili pěkně korvety. Dobrý, no, nevadí, to uděláme potom. My máme novou science ship, jenže nemá vědce. Jo, vidíš to? My jsme, jo, on doskoumal ty plus dva leaders, což je akorát perfektně načasovaný, protože můžeme přiřadit nového vědce. Další Ludremex. Mají ty jména docela omezený. Tak, Research Speed. A to jsou jenom New Worlds. Počkej, jo, New Worlds. Jo. Anomaly Fail Risk. To by se hodilo pro něj, ale Research Speed 10% New Worlds. Koho tam máme? Pendrak. Pendragu, co ty máš? Research speed 5%, to je lepší. Ale tak to bychom mohli přesunout na něco jiného. Třeba na místo Zef... ne. Ne, dáme tam fail risk. Tak. Tak, přiřazen. A pojď zkoumat. Guvernér Dronafek vylevloval. Výborně. To je v Senjinově tady sektoru. Senjinův sektor si vede jak? Senjinův sektor si vede určitě dobře. Více než dobře, koukám, ty. Pošlete mi těch 1000 minerálů. 1000 minerálů mi pošlete. Blbouni. Co s nima děláte? Vy s nima nic neděláte. Sakra. Na to musí být nějaký mod určitě. Na to musí být nějaký mod, který sem přidá takhle další tlačítko. A se musím podívat. Musím se podívat do příště. Bude tam určitě nějaký mod na to. Pojďme se ještě podívat, jak dopadlo Iknurval po porážce té flotily. Inferior! Ha! Jsou méně cení. Jsou na tom hůř, jak my. My musíme teda doplnit teďka tu... ale... Teda, tak já mačkám doprostřed a ono to označí v obě ty kraji. Musíme doplnit naší... flotilu. Tady nás čekají dva destroyery, takže to je super. A tady nás čeká další destroyer, což je taky super, takže všichni hezky do Saraklisu. V Saraklisu probíhá stále bombardování, už jsme skoro zničili opevnění. Přátelská flotila se stále tak nějak, to byla asi jediná flotila, kterou měli, i když ta předchozí měla větší sílu, ne? Možná, nebo jsme jim možná nějakou loď zničili, oni
neobnovili flotilu, což byla teda chyba. Nevím, proč by ji neobnovovali. Jako naše vlajková loď Ark Royal se teda ukázala jako velmi velmi cenná a velmi hodnotná. Tady slyším za zvuky. Tady. Nové destroyery. Co je tohle? Zase nějaký neidentifikovaný Jak to, že stále jsou říše nějaké nové? Jo, a tohle to full ground support kombinuje vlastně obě tyhle ty vlastnosti, plus ještě má větší damage. No jo. Tak, počkej, urychlíme to. Kolik máme peněz? Peněz máme víc než dost. Stavíme další Night Huntera, pak postavíme Auroru ještě jednu. Ale Aurory máme dost, ne? No, máme nějaký. Cože, jasně. Debris, jasně. Co mi to přidalo? Armor, torpedoes, antimatter power. Aha, OK. Tak, je to zničený. To je zničený. Nechť se naše armády vylodí. Výsadek! Mariňáci, kirlianští mariňáci, výsadek probíhá. Teda nevím, kde se vzalo tohle. Máme teda výrazně větší damage. Naše pozemní armády. Ohoho, ty krásy, to je masakr. To je masakr. Je brutální masakr tohle. Škoda, že tady není počet zabitých těma našima legiema. Oni jsou to legie, ne divize, budeme tomu říkat legie, to zní líp. Kirillianská legie, pátá útočná legie. A je po nich. Tak, zabezpečili jsme planetu Terkbapont. Kolik máme war score? 72. Výborně, je to naše nyní planeta. A teďka vůbec nemám tušení, co s tím budeme dělat. Planeta je okupovaná kirlianským domíniem. Ano, to jsme my. To jsme my. Můžeme jim říct, ať táhnou do háje, že si ji osídlíme. Protože to je desert world. No, 60% máme. Můžeme zotročit populaci? Můžeme zotročit, tak to, že nemůžeme. Co s tou populací můžeme dělat teďka teda? My s tím v podstatě jakoby... Můžeme s tím něco dělat? Jinak na Kirillu asi by měla vzniknout nová... Jednak ty bláho teda... Necháme tam... Jo, necháme to takhle, postavíme tam ještě jednu obranou armádu. Ale i na Dexalonu by měla vzniknout útočná armáda teda... Ještě budeme potřebovat. Tato planeta je okupovaná a nebude nic produkovat. OK. Dobře. Spojíme se. Tak. Debris analyzed. Výborně. Počkej, co to je tohle z toho? Jo, invaze skončila a ten lítající talíř tam. Postaveno antimatter armor torpedoes, jasně. Tak. Zhůru na Irvolta, do systému Irvolta, kde se... Počkej, kde máme další, tady je další loď, musíme poslat ještě. Ne, počkáme tady, hezky tady počkáme na naše další lodě, nebo na náš další destroyer.
vždycky budeme postupovat jednotně, nebudeme zase nikam spěchat. Počkej, hele, tyhle z toho. A tyhle ty tam vysaďte, ať se vyléčej taky. Ty se na orbitu neléčej. Že jo. Tak. Jo, a už se to léčí. Léčí, super. A vy se spojíte s flotilou, výborně. No co s tou planetou teďka? Protože na ní nemůžu nic dělat. Nemůžu je ani zotročit. Možná až skončí válka, jasně. Teď je to zatím jako, že to okupujeme. Tak až skončí válka a začne se přerozdělovat majetek v podstatě, tak se budeme moci rozhodnout, co s tím dělat. Nebo budeme mít nějaké možnosti, co s tím dělat. Tak, na Omikron Persei 8 vznikl... výsadkový ten. Evading hostile... ne, počkej, tyjo, neevaduj. Ne, kde to je? Fleet stance, passive. Evasive, passive. Výzkum. Počkej. Sem. Co to je za loď tohle z toho? Transport fleet. Oni mají upgradeovaný, já jsem je neupgradil, co? Ty transport, jasně, já jsem je neupgradil. Shit. Transport core. Počkej, je to má jenom utility, jo, nemá weapons. Počkej, tak když to má když to nemá weapons, tak jak to, že je jeho... Jeho má... Jo, budeme potřebovat víc. Jeho má větší military power. Tak. A to aspoň nějaký štíty, 150 štítů, dokáže se to hezky trošku něco přežít, lehce. A hlavně rychlejší motory. A ta flotila zase letí, nebo ta jejich loď zase letí zpátky, koukám. Co se tady stalo? Armor torpedoes, plasma throwers, antimatter, jo, to byla ta flotila, to je ta zničená flotila, to je hezký. Naše flotila dorazila sem na tuhle planetu a tady nic v podstatě není. Tady jsou nějaký tři, co to je, transportní lodě, který okamžitě zničíme. Tady je construction ship. Pojďme to zničit. Nevím úplně, jak to okupování planet. Zdali teda musím poslat všechno, nebo stačí třeba nechat, necháme tam pět legí. Kdo zemřel? Guvernér Dronafek zemřel ve věku 75 let. Dronafegu, vůdce Senjinova sektoru, který jako škrt mi nedal žádný minerály během válečného stavu. Budeme muset jmenovat nového guvernéra. Budeme muset najmout nového guvernéra. Ne, otroky tam nemáme. To je hezké. Ne. Ty darulek. Je pěkný, bude větší výstup z vědy. Tak, tady máme 12. To není 12 legí, to je 8 legí. 8 legí, 12 military power. oni mají kolik? Oni mají víc trošku. Musí posílit naše útoční armády, i když naše pozemní jednotky jsou krapet.
krapec silnější než ty jejich. Takže... Konstrukční lodě zdrhaj. Saraklisu je zase nějaká nepřátelská... Nebo ta tam je furt? Kde je? Jo, ona míří sem! Shit! Jsme pryč. Teď na ně vyhlašují válku, když jsme zničili jejich celou flotilu. Když my jsme odnesli ty největší ztráty. Když jsme dobili Tergbapont. Tak teď Obadinové. Spojené, kombinované národy Obadinů vyhlašují válku. Zdrhejte, přistaň, land, dělejte, přistaňte, nebo vás zničej. Ústup. Nemůžu ústup, nic nemůžu. Fucking hell, nám zničej pozemní armádu. Generál tam je, ústup. Taktický ústup. Ty tady ještě... Wow, OK. To je fajn, budeme tady muset asi nechat nějaký destroyer na... Ne, počkej. Můžu to zrušit? Tak, proto. Na Kirillu postavíme destroyer, ať se to staví zároveň Aurora, tak. No, teď jim vyhláš... Debris analyzováno. Hele, to je skvělý, že analyzuješ debris, ale běž pryč, protože tam útočí jedna loď. Co to je vůbec za loď? To je transport? To je korveta, to je. Aha, tak proč to psalo, že to je transport? Je zajímavý, že ty transportní lodě získaly štíty. Ale ne... Jo, oni vlastně se vytvořili, když jsem je... Jo. Co to je za blbost tady? Co se tady děje? What the fuck? Jako... Tak já nevím. Co to je? Buď to přistaňte, anebo zdrhněte. A dobrý, ale na tohle už dneska nemám, protože mi tady ničí jednu flotilu za... Oni mi zničí celou flotilu a generála, jenom z důvodu, že ta hra je prostě nesmyslně zabagovaná. To je jako fakt? Nic, dobrý, končím. Já vám děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris, které skončilo opravdu hodně hloupě, protože Paradox není schopen udělat hru bez bugů, na úvod aspoň. A prostě jako nepřistane, neodletí, neustoupí, nic. Prostě bude se tam točit dokola jak retard a zničí mi to celou pozemní armádu. Bomba! Tak, Obadinové se konečně rozhodli, že by mohli se zapojit do války, to je od nich krásný. Tady Huskové teda asi ne, Huskové možná mají plný ruce práce tady z holy Uindar Principality. Tak uvidíme. My každopádně se blížíme k našemu válečnému skóre. To činí 100, máme teďka 75, čímž by to pak mělo skončit snad ta válka, nevím, uvidíme. A já vám teda moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, no a my se uvidíme zase někdy příště, až to nebude rozbitý ta hra. Tak čau.